třeba vzdát, tak jako třeba v ženském startovním poli, v ženské kombinaci to byla tuším rovnou pětina. A tady ale situace jiná, mužský závod je poslední z těch rychlostních disciplín, které se tady jedou, tedy závod kombinace. Ženy ještě měly tu možnost odjet si kombinační sjezd a potom se připravovat dál na sjezd speciální. Muži tedy po dnešním dni na světovce Olympia rychlostní disciplíny končí. Brodie Seger zatím v slušných mezičasech bojuje jakolev, tam to bylo opravdu skoro v pádu. Ztráta 2 vteřin na 0,6, běžně 33. místo.